Trenére, začali jste po týdnu volna kombinovanou přípravu i s tréninkem na ledě. Jak se vaši svěřenci ukázali na tom prvním tréninku v bruslích? Tak my jsme předeslali dopředu, že samozřejmě ten první týden je vždycky o tom se zžít s těma podmínkama, se novýma pro ně po těch několika týdnech bez ledu, samozřejmě výstroj, nové brusle a tak dále a tak dále, ale my jsme dopředu předeslali, že tady tomu opravdu obětujeme jenom krátkou dobu, takže hodně z těch kluků už bylo individuálně na ledě vlastně v minulém týdnu, kdy jsme jim tu možnost dali, takže i v rámci toho volna se takhle připravili a musím říct, že oba ty tréninky, protože jsme šli na dvě party, tak jsme, nedá se říct, že bychom je nějak šetřili, takže si myslím, že spokojenost tam určitě je. Některé extraligové kluby se rozhodly jít na led už vlastně dříve, už během toho období sucha. Nezvažovali jste tuhle tu variantu? To by jsme byli jeden z prvních klubů, když jsem ještě volal akademie, který začal vlastně s celoroční přípravou na ledě u žáků a u akademie. Ale já musím říct, že to jsme o tom ani takhle nepřemýšleli, tím, že jsme tu přípravu takhle překopali, tak jsme nezvažovali, že bychom tam zapojili led. Ale pravda je, že někteří kluci využili právě těch tréninků juniorky či obou dorostu a ten led v té porubě měli k dispozici, takže kdo chtěl individuálně, tak ta možnost tady byla. S vámi se do toho tréninku zapojili i trošku jináčí hráči, než kteří jenom absolvovali tu suchou část. Můžete jmenovat, kdo rozšířil váš širší kádr? Tak je to skupina hráčů z Poruby, tím, že vlastně ten náš partnerský klub jde na let vlastně až příští týden a samozřejmě, jak jsem to předeslal předtím, tam můžou se očekávat pohyby hráčů, nebo určitě zaregistrujeme pohyby hráčů směrem nahoru i v úzovkách dolů. Tak my jsme to musel tady doplnit do těch úvodních týmů právě o skupinu hráčů. A já tady teď po jednom jmenovat nebudu, ale určitě uvidíme potom, jak to bude vypadat dál a jestli někteří mají šanci se prosadit do kádru. Přesto, jak jsem to zmiňoval, to jsou kluci, kteří tady prošli akademii většině případů. Další určitě na tryouty tady Adam Sedlák, staronová tvář obránce a Milda Jachim, který tady má taky nějakou minulost a samozřejmě jeho bratr. Hrál oni ještě za New Yorku, je tady rovněž připravě mužstva, to jsou pozice obránců a víceméně mě potěšilo, že samozřejmě bylo to závislé od draftu, co se týká Daniela Kurovského, ten draftován bohužel nebyla samozřejmě, on to má ještě hodně před sebou, samozřejmě závislosti na tom bylo jeho působení v kanadské juniorce, ale tím, že ten draft se mu nepovedl, nebyl mezi těmi vyvolenými, tak nastoupil na přípravě a týmu, co vlastně připravoval letní přípravu s juniorkou a teď vlastně absolvoval za týmem první trénink. Je to hráč, který je, ať už věkově, to vychází na výjimku samozřejmě, jako mě Daniela Krenžilka, ale samozřejmě člen 18. loňské, teď byl nominován na sraz 19., takže člen širšího kádru 20. a určitě je tam potenciál. A jak jsem říkal, pokud si to řekne, tak není důvod, aby některé ty zápasy, víc je zápasů potom dát a tým neabsolvoval.